Takže dobrý den. Naše jídlo je pizza. Máme celkem 4 kusy pizzy. Na pizze se nachází jednoduché těsto pouze z jogurtu a z mouky, jedna ku jedné. Je to velice dobrý recept, je to Kulíškovo recept. A tímto zdravím Kulíška, ahoj Kulíšku. Poté se na pizze nachází dvě koření, je tam oregano a... Nějaký dvě koření, to je jedno úplně, jo? Potom je tam šunka, sýr a se můžete znamená, co tady ještě tam je, tam máme kukuřici a ananas. A zároveň ještě promoc smíchaný s kečupem. Zdravím vás všechny. My jsme se pro vás připravili tedy jako hlavní chod. V zásadě rýži, která se vařila s cibulí a hřebíčkem, tady hřebíčkem. A následně masové brikety, popřené černým pepřem a pálivou paprikou. A jako v zásadě dezert, tady pro vás máme francouzské toasty s vajíčkem, na které se můžete dát ještě další vajíčko a popřípadě slaninu. My jsme si připravili volenskou omáčku se sýrovým popisem a kousky rajčátek. Avšak je to velmi netradiční bolonská omáčka podle skotského receptu, takže skotská omáčka, přičemž tam nejsou žádné těstoviny, žádná mouka, pouze maso, hromady masa, rajčátek a koření. Večer. My jsme si pro vás připravili masové kuličky s kečupem a s hranolkama. Jako dezert máme puding a s kakaem. Uvnitř pudinku jsou piškoty a ten banán.